Takže zdarec, já vás vítám u dalšího videa a dneska to je, jako vidíte asi podle názvu, soutěž. Ta soutěž zatím nemá přesnou odměnu, která bude pro vítěze. Já si myslím, že tahle soutěž bude taková prostě o pobavení se a vítěze, s tím se ještě potom, to se ještě nějak domluvím, co bude vlastně hlavní cenou, ale já si myslím, že pro pobavení by to mohlo být snad dobré. Jak vidíte, tak tohle je obrázek, který jsem nedělal já, dělal to jeden člověk. Asi se dívá na toto video, tak ví, kdo to je. Poslal mi to na Facebooku, na mém gradinov.cz, osobní zprávou a jenom tak mi to poslal, jsem po něm nic nechtěl. Jak vidíte, tak udělal na papíře takový to obrázek, kde hlavním nápisem BDG Craft. Nahoře je malý čtvereček Minecraft Pocket Edition a pod tím jsou jména hráčů, kteří tam hrajou, takže tam určitě možná najdete mezi nimi i my. Já tam prostě to udělalo velice pěkný dojem, jim tam prostě to své jméno, kdy mi ho tam vidíte, Bombardiáka, Matrixe, Dexita a prostě ty jména, které pokud hrajete na BDG Craftu, tak asi určitě znáte. A já teda tímto vyhlašuji soutěž o nejlepší obrázek nebo o nejlepší grafické stvárnění našeho serveru. Takže to můžete udělat klidně na papíře, můžete to namalat fixama, pastelka, jen třeba voskovka, nebo to nasprejovat na varákam, to je prostě jedno, čím to uděláte. A nebo to můžete samozřejmě teda udělat na počítači, jak chcete, je to jenom a jenom na vás. Prostě může to být dokonce i video nějaké animované, mě to úplně je to prostě o to nejlepší stvárnění našeho serveru a první tři budou nějak ocenění. To, jak budou oceněni, to si ještě domluvíme, můžu s nima třeba dělat video, kdyby na Skypeu, nebo odměna potom bude třeba na tom BDG Craftu, nebo nějaká takováhle odměna se bude toho týkat. Takže ještě jednou, nejlepší stvárnění serveru BDG Craft, může to být na papír namalované vyfotí, to může to být na počítači, ale může to být nějaké grafické video, prostě něco, čím vlastně ten BDG Craft uděláte, můžou tam být obrázky nějaké jako ze serveru, když tam zrovna jsou nějací ty hráči, prostě jde o to nejlíp stvárnit. Soutěž bude probíhat, já udám tak, na ty dva týdny, takže dneska máme 27. Takže to vychází okolo nějakého toho 10. Takže teďka máte na to dva týdny, můžete mi to během těch dvou týdnů posílat, já se na to budu dívat a budu to samozřejmě zatím nějak hodnotit postupně podle toho, jak mi to bude přicházet. A to by bylo zatím pro tuto informačku o soutěži všechno, takže budu se těšit, až budete posílat nějaké ty obrázky a budu moc teda vyhodnotit ty nejlepší tři a budu moc rád, když se do toho zapojí co nejvíc lidí, až vidím nějakou tu aktivitu. Takže děkuji vám moc za shlédnutí tohoto videa, mějte se pěkně a malujte!